Dobrý den, milé kolegyně a vážení kolegové. Dovolte mi, abych vás přivítala u dalšího videosemináře. Je to první prázdninový videoseminář a je věnovaný aktuálnímu tématu elektronické evidenci tržeb. Dovolte mi, abych přivítala mého hosta, paní inženýrku Olgu Hochmanovou. Kterou velice dobře znáte z problematiky DPH a já jsem moc ráda, že se Olga vrhla do tady této problematiky a vrhla se velmi úspěšně. Evidence tržeb je upravena zákonem číslo 112/2016 sbírky, který byl publikován ve sbírce zákonů v dubnu 2016. Účinnost nabývá převážná část těch ustanovení k 1. prosinci 2016, ovšem několik ustanovení, to jsou paragrafy 10 až 17 a paragraf 32, nabývají účinnosti již k 1. září 2016. Jsou to ustanovení, která stanoví předmětem evidence tržeb, jak vyplývá z paragrafu 5 zákona o evidenci tržeb, jsou tržby placené v hotovosti. To znamená placené přímo v hotovosti, ale stejně tak platební kartou, šekem, poukázkami, směnkou a podobně. Takže když to otočím, tak evidovat se nebudou tržby, které jsou placeny bezhotovostně, jinak než na základě převodu pomocí platební. No a tím bychom přešli k druhému bodu, kterým je, kdo je vlastně subjekty evidence a podrobnosti k předmětu evidence. Subjektem evidence tržeb, to znamená osobou, která má povinnost evidovat tržby, jsou poplatníci daně z příjmu fyzických osob a daně z příjmu právnických osob. Přitom nezáleží na tom, jaký mají obrat, nezáleží na tom, jestli třeba jsou i plátci DPH nebo ne. Kterékoliv fyzické nebo právnické osoby, které přijímají tržby, ty hotovosti, pokud říkáme, že se eviduje tržba, tak musíme ještě upřesnit, že se eviduje ta tržba, která tvoří rozhodný příjem poplatníka. Rozhodný příjem poplatníka máme definován v paragrafu 6 zákona o evidenci tržeb. Takže pojďme se podívat na paragraf 6. Rozhodným příjmem se rozumí u poplatníka daně z příjmu fyzických osob příjem ze samostatné činnosti, která je podnikáním. Takže v další části bychom se asi zaměřili na jednotlivé etapy, v nichž jsou poplatníci povinni začít s evidencí tržeb. Takže přicházíme k bodu 3. Etapy započetí evidence tržeb. Ta povinnost začít evidovat tržby je totiž v zákoně o evidenci tržeb rozdělena do několika etap podle oboru činnosti. Ty obory činnosti jsou definované podle klasifikace ekonomických činností NACE. Tady bych ukázala vlastně na tu prezentaci, kterou jste dostali tady k tomuhle videosemináři. To jsem vlastně ještě nezmínila, že Olga pro nás připravila prezentaci. Tady ten NACE vlastně máte. A kromě toho, povinnosti před započetí k evidence tržeb, aby jsme vlastně věděli, jak do toho návěru se dostaneme. Považuji za poměrně důležité, a proto na to výslovně tady chceme upozornit, že takže způsoby vedení evidence máme stanoveny v paragrafu 10.11 a v paragrafu 18 zákona o evidenci tržeb. Začnu tím paragrafem 18, který stanoví vedení evidence běžným způsobem. Nejdříve popíšme prakticky, jak to bude zřejmě vypadat, a pak se budeme zabývat těmi jednotlivými ustanoveními. Takže evidence běžným způsobem. Takže tím jsme si probrali ten běžný způsob vedení evidence a nyní k tomu způsobu ve zjednodušeném režimu. Zjednodušený režim, tedy jak probíhá
je upraven paragrafem 23 zákona o evidenci tržeb a souvisejícími ustanoveními jsou i paragrafy 10 a 11 zákona o evidenci tržeb. Mm-hmm. Takže možná by bylo racionální začít přímo tou desítkou. Jak vyplývá už z toho, co jsme řekli o běžném režimu evidence tržeb a zjednodušeném režimu evidence tržeb, tak součástí nebo nedílnou součástí, tou podstatou té evidence tržeb je zaslání údajů o tržbě na portál finanční správy. V paragrafu 19 máte stanoven rozsah zasílaných údajů, tedy náležitosti té datové správy. A to máme tedy vlastně jako všechno. Rozsah je samozřejmě docela náročný a vlastně ta účtenka je vystavená a předána tedy kupujícímu, tak nějak si to můžeme představit? Tak pokud se jedná o účtenku pro kupujícího, ty údaje na účtence jsou definovány v paragrafu 20 zákona o evidenci tržeb, ten stanoví, co jste povinni na účtence uvádět. Mimo jiné je to fiskální identifikační kód. My už jsme si při objasňování těchů. Ještě jednu věc musím z paragrafu 20 odstavce 3 připomenout. Já jsem řekla jenom, že fiskální identifikační kód se uvádí jenom tehdy, jestliže ho má ten daný subjekt. Pokud nemá povinnost uvádět na účtence fiskální identifikační kód, to je při té evidenci zjednodušeným způsobem, tak je povinen na účtence uvádět svůj podpisový kód. To je ten kód, který tedy obdržel při té autorizaci. Takže to jsou související povinnosti s evidencí tržeb. A ještě tedy vlastně s tím souvisí, než přijdem k dalšímu bodu, doba odezvy. Ano. To je tedy také jako asi velmi krátka. My už jsme tady vyjádřili určité pochybnosti, jestli to opravdu v praxi bude fungovat tak prontně, jak si ministerstvo financí představuje. Řekla bych, že s tím trošku počítají, že možná ano a možná ne. A proto... No a já myslím, že se můžeme přesunout bodu 7, což jsou přestupky. No takový nepopulární možná bod nebo nepopulární ustanovení. Přestupky a správní delikty podnikajících právnických nebo právnických a podnikajících fyzických osob jsou vymezeny v paragrafu 28, 29 a dalších zákona o evidenci tržeb. Když vezmu to podstatné, tak za menší pokuta do 50 000 korun hrozí tomu, kdo opomene nebo neumístí informační oznámení, to je to, co teď jsme komentovali podle paragrafu 25 zákona o evidenci tržeb, anebo nezachází s těmi autentizačními údaji, které obdržel pro to, aby se přihlásil na portál finanční správy, tak, aby nemohlo dojít k jejich zneužití. Tuto povinnost zacházet s nimi obezřetně na tak, jak jsme tady zmínili již několikrát, tak první etapa začíná k 1.12.2016 a prvními poplatníky, kteří budou evidovat tržby elektronicky, jsou poplatníci, kteří přijímají hotovostní tržby za služby ubytovací, zařazené v kategorii NEIS do kódu 55 a za služby stravovací, zařazené v kategorii činností NEIS. Tedy hnedka u toho dole, když už jsme to takhle nakousli, to znamená, že od 1.12.2016 pro stravovací služby už takový nezbytný úvod, abych k tomu řekla, takže se zavedením elektronické evidence tržeb souvisí několik změn daných zákonů, tak jak byly provedeny takzvaným změnovým zákonem, což je zákon číslo 113/2000.